Ahoj lidi, já jsem Atero a vítám vás u nového videa. A dneska si ukážeme nějaký pokus s touhle chemickou laboratoří. A v tomto pokuse si ukážeme, jak různé látky mění barvu roztoku. Mám tady zkumavky, nádobu s vodou, metyl oranž, kyselinu vinnou a uhličitan sodný. Vezmeme si špetku metyl oranže, vsypeme to do zkumavky, nalijeme zhruba tak do půlky vodou. Tak. Přidáme kyselinu vinnou. Tak. Zhruba stejné množství. Zamícháme. A z oranžové barvy v nám vznikla červená. Když tam přidáme uhličitan sodný, také zhruba stejné množství, tak zamícháme. Tak by se nám barva měla přeměnit zpátky na oranžovou. A v tomto pokuse to bude úplně stejný jak s tím prvním pokusem, akorát, že to bude s jinýma barvama. A potřebujeme k tomu lakmus, kyselinu vinnou a uhličitan sodný. A samozřejmě zase tu vodu. Dáme si trošku lakmusu. No pojď. Tak. Ještě trošku. Tak. Tak. Třeba tolik. Zalijeme zase do půlky zhruba vodou. Mělo by se nám to změnit na modrou. A teďka, když tam přidáme kyselinu vinnou, zamícháme. Tak, a vznikla nám z toho červená. A teďka, když zase přidáme ten uhličitan sodný, tak by se to mělo změnit zase na modrou barvu. A tohle pro dnešek bude vše. Doufám, že se vám video líbilo a když u tohohle videa bude tak 20 lajků, tak natočím další díl. Tak čau.